Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Svítek na svobodném vysílači. Odbyla 19. hodina, máme něco kousek po 19. hodině, takže jsme to zpátky opět u nás z hovory u Klábosnice. Sněmovní výbor pro bezpečnost se zabývá všemi segmenty vnitřní a vnější bezpečnosti státu. V oblasti vnitřní bezpečnosti se výbor zabývá především věcmi týkajícími se veřejného pořádku, kybernetickou a energetickou bezpečnostní státu a fungování všech složek integrovaného záchranného systému. Předseda sněmovního bezpečnostního výboru Radek Koten z hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie dostal bezpečnostní prověrku na stupeň tajné, přestože řada médií jeho výběr do čela bezpečnostního výboru zpochybňovala a kritizovala. Já bych asi za všechny ty články, které u mě vyšly, tady to jedno médium, které vlastní jeden z lidí, kteří nejsou schopni ani se dostavit k vyšetřovací komisi do této sněmovny. Tak to pan Bakala. Najděte si někde článek, který má titulek Rudý konzistentní komunistický řezník. Takže takováto média tu skutečně máme. Radek Koten uvedl, že o prověrku zažádal už v červnu 2018, čím splnil svůj slib, který dal, když byl 29. listopadu 2017 do čela tohoto výboru zvolen. Nejenom na to se budeme dnes ptát a koho jiného, než právě předsedy sněmovního bezpečnostního výboru a poslance hnutí SPD Radka Kotena. Pane poslanče, vítejte po čase u nás. Dobrý večer všem posluchačům. Předem bychom ale měli zhodnotit a komentovat, protože je to čerstvá událost, komunální volby, výsledek voleb, který obdrželo hnutí SPD nejenom na úrovních jednotlivých municipalit v rámci komunálních voleb, ale i v rámci voleb senátních. Jak si SPD podle vás stojí s aktuálními výsledky, které proběhly v rámci voleb v pátek a v sobotu minulý týden? No tak tyto volby do všech zastupitelstvech samozřejmě ukázaly, že jsme ještě novou stranou. Lidé nejsou zvyklí nás volit tady do těchto funkcí, ale i tak si myslím, že jsme uspěli, protože ve spoustě krajských měst jsme se dostali do zastupitelstev. Myslím, že je poměrně důvod k radosti a celé České republice se nám podařilo obhájit tuším přes 150 mandátů do zastupitelstev. Takže vzhledem k tomu, že jsme měli předtím nulu, protože jsme vznikli později, než byly komunální volby naše hnutí, tak v současnosti už nějaké zastupitele máme a to si myslím, že je dobře. Když bychom měli seřadit města od nejúspěšnějšího v rámci potenciálu, v rámci volby, výsledku voleb SPD, komunální volby, jak bychom to měli seřadit? Co by bylo vaše nejúspěšnější město, které byste hodnotila, co naopak nejhorší? No tak já jsem si udělal takovou tabulku, ono se nedá hovořit o tom, že některé město by bylo nějak výrazně úspěšnější a další město by bylo výrazně neúspěšnější, ale už se tady skutečně pohybujeme v rámci, já nevím, 1% nebo i setinek a pokud bychom se teda zaměřili na nejlepší výsledek nebo jeden z nejlepších výsledků, tak to bylo v Ústeckém kraji, v Ústí nad Labem, tam si myslím, že jsme měli výsledek 6,77%. A potom ty další města, tam se to lišilo skutečně o nějaké ty desetinky dolů nebo setinky. Konkrétně kraj Vysočina, za který tady máme dva zastupitele do krajského zastupitelstva v krajském městě Jihlava, tak tam jsme měli výsledek 6,44%. Po každém takovémto volebním výsledku, který neodpovídal očekáváním, které představitelé stran nebo hnutí měli před danými volbami, tak nastává určitá situace v rámci hodnocení, proč tomu tak bylo. Kdybychom měli stručně charakterizovat ty nejzásadnější důvody, kvůli kterým jste nedosáhli lepšího výsledku, který jste si představovali a který jsme si všichni představovali, jaké by byly ty hlavní důvody podle vás? Můžeme hovořit třeba o celostátní úrovni nebo jenom za Vysočinu, za které pocházíte, kterou reprezentujete, to už je na vás. No, já si myslím, že to je tak nějak ve všech krajích velice podobné. Osobně si myslím, že tam, kde jsou lidi zvyklí na zastupitele, které tam mají třeba kolik let a jsou spokojeni s jejich prací, tak nemají třeba důvod měnit ty zastupitele a jsou rádi, že jim to tam třeba ve městě funguje. Tam, kde třeba lidé chtějí nějakou změnu, tak samozřejmě volí třeba alternativní hnutí nebo alternativní stranu, kterou tam ještě třeba nikdy neměli a myslím si, že právě tady v tom je možná trošičku zakopaný pes, že lidé, my jsme ještě neměli komunální politiky a lidé na této úrovni se rozhodují asi poněkud jinak oproti třeba parlamentním volbám, kde ten program je víceméně jasný.
tady na té komunální úrovni lidé třeba dávají přednost tomu, koho už leta znají, a pokud ten politik tam pracuje dobře, tak nemají pravděpodobně důvod ho měnit. Jo. Takže to je jenom takový krátký exkurs do toho, co by mohlo třeba ovlivnit jaksi nižší výsledek, než jsme očekávali proti té skutečnosti, kterou jsme měli tady třeba u nás v kraji. Když potom budeme porovnávat kumulaci, respektive naspídování, pokud bych mohl použít tento ryze pirátský výraz, ale samozřejmě jenom velmi humorně, tak naspídování poslanců do parlamentu České republiky, do dolní komory poslanecké sněmovny, které volby proběhly 21. 20. října 2017, tak tam se podařilo skutečně velmi výrazně uspět. Ty komunální volby svědčí o určité diverzifikovanosti v rámci jednotlivých municipalit, kde přece jenom lidé nejsou zvyklí volit takovýmto způsobem, jak jste nadnesl. Mohli bychom to takto chápat, že centralizovanější parlamentní úroveň tvoří lepší základ pro rozhodování lidí, koho volit, než právě v rámci voleb komunálních? Tak ti politici, kteří jsou v parlamentu, tak jsou víceméně si vzdáleni od toho rozhodování přímo na tom místě, třeba u těch obecních zastupitelstev, nebo u těch zastupitelstev v okresních městech nebo i v krajských městech. A právě ta vzdálenost si myslím, že hraje velkou roli, protože pokud oni toho politika přímo osobně znají, myslím toho zastupitele přímo v té obci, tak přesně vědí, co od něj mohou čekat, a potom samozřejmě se jim daleko lépe, když už vidí výsledky jeho práce, znovu volí třeba ten politik, který to dělal dobře. Na druhou stranu mají určité obavy, pokud to je nová osoba, kterou třeba osobně neznají. Myslím si, že to je jeden z důvodů, proč zatím se nám nepodařilo mít lepší výsledek, než momentálně máme. A je to samozřejmě práce do budoucna, protože ti naši lidé by měli být vidět, měli by chodit se třeba dívat na ty obecní a městská zastupitelstva, a měli by tam nabírat ty zkušenosti, aby pak v příštích volbách ten výsledek byl daleko lepší, protože alespoň by viděli, kde jsou slabá místa v těch jednotlivých samosprávách a kde je možno vlastně uspět. To znamená makat, nějakým způsobem se neohlížet, a v podstatě nic není zadarmo, nic není hned a nic nejde v podstatě v rámci několika měsíců zúročit. V rámci jedněch voleb je to opravdu běh na dlouhou trať, na které musíme vytrvat. Přistupme k hlavnímu tématu dnešního programu pořadu, které jsem avizoval na začátku. Otázka, která se přímo nabízí v rámci prověrky, kterou jste absolvoval, kterou jste obdržel na stupeň tajné v rámci Národního bezpečnostního úřadu NBU. Proč jste zažádal o prověrku až v červnu 2018, když jste otevřeně deklaroval už v listopadu minulého roku, že o ní zažádáte? Souviselo to třeba nějak se shromážděním dokumentů, které jste musel ke své osobě doložit Národnímu bezpečnostnímu úřadu? No tak v podstatě veškeré ty písemnosti, které jsem musel shromáždit, tak bych bylo poměrně dost. Kdyby jsme se podívali na, táhnete si z balíku nějaký štos papíru, tak zhruba ty papíry, které jsem musel shromáždit, jich bylo asi centimetr na výšku, a ty jednotlivé dokumenty jsem začal někdy, já nevím, v průměru února, března shromažďovat. A v podstatě na čem jsem méně časově pohořel, tak to byly výpisy z penzijního spoření, které si připlácím, a potom výpis jednoho daňového přiznání nebo opis jednoho daňového přiznání z finančního úřadu, tak tam bohužel se střetlo několik špatných okolností v tom, že byly nějaké dovolené na úřadech, potom to bylo posláno Českou poštou, bohužel do Prahy, pak jsem si to musel z Prahy nechávat posílat zase zpátky do místa mého bydliště, protože v Praze na poště to bylo na 3 hodiny čekání, tak to si dokážete jistě představit, že to nějakou dobu trvalo. Takže tady na tom jsem v podstatě trávil téměř měsíc zpoždění, kdy už to mohlo být dávno podáno, a čekal jsem v podstatě na ty dokumenty, než mi přijdou, a bohužel i Komerční banka nebo Penzijní fond Komerční banky taky nebyl z nejrychlejších, a ty výpisy mi přišly opravdu velmi pozdě. Já jsem se právě díval na ten dotazník v rámci žádosti o prověrku NBU, a kromě těch základních vstupních údajů dat tam oni vyžadují třeba i všechny zaměstnavatele v posledních 15 letech pro stupeň tajné, tedy k vašemu stupni, členství ve všech spolcích, fundacích, nadacích, ale třeba i osoby
na vás finančně závislé, všechna zdravotní a penzijní pojištění, o čem jste mluvil, pojistky, spoření nebo společné jmění manželů, třeba například vybavení domácnosti, nebo kolik platíte za nájem, za energie, ale najdeme tu třeba i požadavek na jména cizích státních příslušníků v nečlenských zemích Evropské unie, se kterými udržujete osobní kontakty, takže tam je to skutečně velmi podrobné, řekl bych, až přes příliš, nemáte taky takový pocit? Tak já to vyloženě chápu, protože pokud Národní bezpečnostní úřad si chce udělat o tom člověku nějaký relevantní obrázek, tak se musí toho člověka zeptat na všechny věci. Já samozřejmě nemám co skrývat, že bych měl nějaké příbuzné v Rusku, to nemám. A jediná taková vzpomínka na Rusko, tak je můj dědeček, který byl někdy od roku 1916 do roku 1921, tak byl v legiích a byl možná pro NBU by to nepředstavovalo bezpečnostní riziko, ale třeba pro Jakuba Jandu z Evropských hodnot by to mohlo představovat velmi výrazné bezpečnostní riziko. No, tak vzhledem k tomu, že dědeček už je od roku 1970 po smrti, tak skutečně jeho účast v legiích by určitě neměla mít žádný vliv na moji prověrku. Kolik předsedů tohoto výboru před vámi obdrželo stejný stupeň bezpečnostní prověrky? No, ono bylo řečeno, že žádný z předsedů bezpečnostního výboru si nežádal o prověrku jako přímo pro výkon této funkce. To znamená, neříkáme, že nikdy nikdo neměl prověrku. Někdo si třeba prověrku jako pan Bublan přinesl se svého minulého působení u nějaké bezpečnostní složky státu. Takže tam třeba si myslím, že pan Bublan i nějakou dobu, co zastával tuto funkci, takže měl prověrku, ale že by si o ní někdo žádal, že by si o ní musel požádat, aby mohl dělat předsedu bezpečnostního výboru, tak to si myslím, že tam skutečně nebylo. Mimochodem připomeňme, že František Bublan, dříve ČSSD, nyní bezpartijní, tak byl jedním z těch 630 signatářů v rámci Senátu, protože on je teď senátor a podepsal výzvu ohledně přijmutí těch 50 neexistujících sirotků, tak on byl jeden z těch signatářů, který podepsal tu smlouvu, to jenom abychom si věci ujasnili na pravou míru. Takže jste v podstatě historicky prvním a zároveň také jediným, nebo ne jediným vlastně, pan Bublan měl tu prověrku, předsedou bezpečnostního výboru, který dostal tento stupeň prověrky. Člověku se až nechce věřit, že je tohle u nás možné, že je standardem zaběhaných etablovaných politických frakcí, že jejich předsedové nezažádali automaticky o tento stupeň prověrky v souvislosti s jejich vykonáváním funkce předsedy bezpečnostního výboru. Myslíte, že byste to mělo stát jakýmsi dobrým kodexem bezúhonnosti nebo způsobilosti pro vykonávání funkce každého potenciálního předsedy tak citlivého výboru, jakým bezesporu bezpečnostní výbor je? No, nám spíš nás překvapuje takové to selektivní označování, že někdo by tu prověrku měl mít, někdo by ji neměl mít. Ti poslanci, kteří získají mandát, tak samozřejmě získali ten mandát od občanů. Já třeba vím, že jeden z našich členů SPD měl dokonce prověrku na přísně tajné, protože to byl voják z povolání a přicházel do styku s utajovanými informacemi a také měl tu prověrku vlastně ze svého původního zaměstnání, která mu vypršela časem. Takže je tam spousta lidí, kteří si přinesli bezpečnostní prověrku přímo do parlamentu České republiky a měli třeba z toho svého předchozího působení buď u bezpečnostních složek státu, anebo ze svého bývalého zaměstnání. Takže tam tito lidé samozřejmě ti jsou prověřeni, tam je to víceméně jasné, ale já jsem s tím neměl problém si tu prověrku udělat, jestli by to mělo být standardem, to si nejsem stoprocentně jist, ale v případě, že ten člověk nemá co skrývat, tak není problém tu prověrku si o ní zažádat a v případě, že to skutečně tak je a ten člověk nikde nemá styky do zahraničí nějakého špionážního charakteru a má v pořádku svoje finance a majetkové věci, nikde nic neukradl, tak neměl by být problém tu prověrku získat. Jak třeba postupujete v případě, kdy vy máte stupeň prověrky na stupeň tajné, to znamená, že vy máte přístup k nějakým informacím, které ostatní nemají, ale nikdo z toho výboru tento stupeň nebo tohle prověření nemá. A když se projednává nějaký bod jednání čehokoliv, nebo když se prověřují nějaké informace, ke kterým mají přístup pouze ti, kteří mají tu prověrku na stupeň tajné a někteří nemají, tak jak postupujete potom v rámci toho výboru? To je pošlete za dveře?
No, to není, to je právě bizarnost celé situace, protože ti poslanci, kteří jsou zvoleni a jsou v bezpečnostním výboru, tak v případě, že se projednávají skutečnosti, které jsou v nějakém režimu buď vyhrazené nebo tajné, tak se jednání uzavírá a všichni ti členové, jak je už jenom z toho titulu, že jsou poslanci, tak vlastně by měli být prověřeni tento svět. Rozumím. Znamená to pro vás určitou formu satisfakce s poukazem na mediální baráž skutečně, která proti vám byla rozpoutaná? My jsme měli náš první rozhovor těsně po ní v lednu 2018. Znamená to tedy pro vás určité zadosti učinění? No tak samozřejmě zadosti učinění to pro mě je. Neměl jsem v podstatě o čem přemýšlet, ale jakože bych si o ní nepožádal. Tatě jediné, co tomu bránilo, tak bylo schvalování, ke konci roku schvalování státního rozpočtu, protože denně jsme zasedali do pozdních večerních hodin, jezdili tomu kráty velmi pozdě a nedokázal jsem si představit, že tady v tom režimu bych ještě dohledával nějaké dokumenty doma někde v šuplíku a musel jsem se na to skutečně vyhradit čas potom po začátku roku a ty dokumenty skutečně si zajišťovat, abych mě měl všechny pohromadě a seřezené tak, jak ten tiskopis od Národního bezpečnostního úřadu vyžaduje, tak abych to měl všechno v pořádku. Nicméně, když si vememe, jak ty média informovaly koncem toho roku 2017 o mé osobě a byl to v podstatě nekonečný příběh, kdy se to omílalo na všech zpravodajských serverech, dokonce i v televizi. Já jenom čekám na 168 hodin, co se tam zase objeví ohledně mé prověrky, ale musíme si říct jednu zásadní věc, že v případě, že jsme tuto skutečnost oznámili na tiskové konferenci, tak Seznam zprávy tuto informaci naprosto ignoroval a nezveřejnil nic. Další média, jako i Dnes a nějaká další internetová média, taky zveřejnili pouze krátký článek, že Koten sice dostal prověrku, ale že byl kritizován za to, že sdílel články o škodlivosti mikrovlnných trub. Jo, a to si myslím, že tak krásně zapadlo, že to nikdo ani nečetl, protože to nebylo nikde na headlineu, ale bylo to vždy už mezi zprávami, mezi starými zprávami. Že to mě ani nepřekvapuje, že ty média tímto způsobem pracují a představte si, kdybych tu bezpečnostní prověrku nedostal. To bychom jeli v liště na ČT24 minimálně 24 hodin. Koten nedostal bezpečnostní prověrku. To by tam bylo pořád na liště a ještě by to řekli vždycky v celou ve zprávách. Vadí mi tady ten nevyvážený poměr těch médií, že pokud je něco v pořádku, tak o tom pro jistotu moc neinformují a ty něco v nepořádku, tak omílá od rána do večera. Já vás jenom, pane poslanče, poprosím, kdybyste se přiblížil trochu k mikrofonu, protože máme tady trošku problém v rámci síly modulace, kdyby to bylo možné. Určitě to lepší? Jo, teď je to lepší, určitě. Ale když si vzpomeneme na prosinec 2018 a na to vypjaté období, rozjitřenou atmosféru kolem vaší nominace na post předsedy bezpečnostního výboru, tak vy jste musel tehdy v rámci bezpečnostních výborů čelit dokonce dotazům týkajícím se obsahu vašeho facebookového profilu, na což jste referoval právě před chviličkou, o inkriminovaných příspěvcích jste se vyjádřil v tom smyslu, že jste je tam nevkládal vy, ale někdo ze správců vašeho profilu. Jak to tedy bylo, protože o tom probíhají značné spekulace, tak jak to tedy bylo, abychom si to vyjasnili a nemuseli se k tomu už vracet, protože proti lživým nadšením se přece jenom bojuje pravdou a to je nejideálnější mechanismus nebo nástroj, jak bojovat proti nějakým nadšením a křivým obviněním, tak jak to tedy bylo s těmi příspěvky? Já jsem pouze zmínil, že svůj profil nespravuje sám, ale že ho spravuje více lidí. To, že tam dávají jiní lidé příspěvky, to jsem neříkal, ale říkal jsem, že můj profil a přístupová práva k mému profilu má více lidí, což je samozřejmě pravda. Tento profil, na který bylo poukazováno, tak ten už v současnosti nemám, protože mi byl ukraden a používám tedy jiný profil, který jsem si následně založil. Tam už mám i administrátorská práva a na ten se mi teda nikdo jiný už nedostane, kromě ještě jedné osoby, která mi tam přidává příspěvky. A musím říct, že já jsem se nikdy nevymezil proti tomu, že ty příspěvky, které jsem dělal autorské, to znamená videa, že jsem je nenatočil, to jsem nikdy nikomu neříkal. A zrovna tak, jak jsme se bavili o skupinách, kterých jsem nebo v kterých nejsem, tak do některých skupin jsem byl skutečně přidán a do některých skupin jsem se přidal sám, protože
na tom nic není. Pokud chcete vidět, co se v té skupině děje a chcete si přečíst ty články, no tak je dobré být v té skupině, protože v případě, že tam jste, tak ten nový článek nebo každá novinka vám vyskočí. Byl jsem za to samozřejmě kritizován, že jsem ve skupinách, které mají název, který se možná nelíbí panu Jakubovi Jandovi z Evropských hodnot. Byl jsem také kritizován za to, že jsem sdílel některé články z Ironetu, které mi přišly zajímavé, ale to si nemyslím, že je zrovna bezpečnostní riziko. Je to o tom, že by lidé měli přemýšlet o těch informacích, které se k ním dostávají, ať z levé nebo z pravé strany, a měli by si udělat svůj nějaký úsudek. Tož bohužel se neděje, pokud koukáte vyloženě jenom na českou televizi a čtete Seznam zprávy, tak tam je to poněkud jednostranně zaměřené. A já si myslím, že člověk by si měl udělat úsudek z více zdrojů a pak si říct, kde asi někde může být pravda. A to si myslím, že tak asi globálu k tomu mému facebookovému profilu všechno. To, že jsem sdílel nějaký článek, tam byly kritizovány konkrétně dva články. Jeden článek byl o škodlivosti mikrovlnné trouby, kde bylo mimo jiné napsáno, že mikrovlnná trouba ničí nutriční hodnotu potravin, což samozřejmě je vyloženě potvrzeno. A druhý článek byl o tom, o 11. září a o nějakých konspiračních teoriích, který říkal, že se neodehrály takovým způsobem, jak by se neodehrálo. Že se to mohlo odehrát trošičku jinak a různý věci tam spekulovaly, co by bylo, kdyby bylo a tak dále. A byl to v podstatě článek, který mimo jiné zveřejnila i ČTK, a který převzala někde z nějakého dalšího serveru. Jo. Takže já nevím, co je na tom divného sdílet článek o 11. září, které napsalo ČTK, ale to by bylo asi jaksi na delší debatu o tom, komu se co hodí a komu se co nehodí do krámu. Na mě nebylo možné nic najít, v podstatě tak tam minimálně tady ty dva články hodili pro to, aby se diskreditovala moje osoba. To znamená, že jsme se nějakým způsobem vyjádřili k vašemu facebookovému profilu, abychom příliš nenaddimenzovávali, nebo respektive nepřeexponovávali, bychom mohli říci určitý výsek události, který není zas tak až důležitý, tak se pojďme vrátit zpět k Národnímu bezpečnostnímu úřadu, respektive k vaší prověrce. Zkuste nám vysvětlit, co znamená, ještě před písničkou, co znamená stupeň tajné, co všechno to obnáší, k jakým informacím získáte přístup, protože existují ještě další stupně, ovšem ty členové bezpečnostního výboru nedostávají. Čili co pro vás znamená tento stupeň, kdybychom to měli očkálovat od jedničky do pětky třeba, kde jednička je nejvyšší stupeň, jedná se o stupně důvěrné, tajné, přísně tajné, tak na jaké úrovni se nacházíte vy a co to znamená? No tak jsou různé stupně prověření, je důvěrné, vyhrazené, tajné, přísně tajné. Přísně tajné, to je nejvyšší stupeň, to si myslím, že má tady nějaký náčelník generálního štábu a tak dále. Tam se dostávají skutečně k informacím, které mají přímý vliv na bezpečnost státu, pokud by se jednalo o nějaké vojenskou intervenci a podobně. A to si myslím, že na bezpečnostním výboru nikdy nepůjde. Samozřejmě to ohodnocení, v jakém režimu ten dokument je, tak to si samozřejmě vyhodnocuje ten tvůrce toho dokumentu podle závažnosti těch informací, které v tom dokumentu jsou uvedeny. Takže stupeň tajné je už velmi vysoký stupeň a přísně tajné pak už je jenom přísně tajné. A jaké informace se tím pádem vám otevírají v rámci toho stupně tajné, což je v podstatě ten druhý nejvyšší, který může vůbec být? No tak bizarní na této situaci je, že se mi odevírají přesně ty informace, ke kterým bych se dostal jenom jako předseda bezpečnostního výboru bez prověrky. Že u mě se tím nic nemění, dostanu se ke stejným informacím, jako bych se dostal i bez prověrky, ale mám na to alespoň papír oproti ostatním kolegům z bezpečnostního výboru. Jasně. A ještě před písničkou se vás možná zeptám ještě na další věc, která by mě zajímala, protože obrovské výhrady k vaší nominaci na post předsedy bezpečnostního výboru nebo sněmovního bezpečnostního výboru měly strany KDU, ČSL, TOP 09, Starostové a nezávislí a ČSSD. Jednalo se o mediální útoky na vaši osobu ze strany těchto politických frakcí nebo formací, anebo jste pociťoval i nějakou vypjatou atmosféru nebo nepříjemné tlaky uvnitř samotného bezpečnostního výboru? Promítají se třeba i tam určité politické tlaky přímo dovnitř bezpečnostního výboru, nebo se to odehrávalo pouze na rovině médií?
No, já bych řekl, že všechno bylo spíše mediální divadlo, protože co se týká členů bezpečnostního výboru, tak alespoň pokud vycházím z těch jednotlivých lidí, kteří tam jsou, členy bezpečnostního výboru, tak všem nám jde v podstatě o to samé a i to hlasování v bezpečnostním výboru vyznívá tak nějak v souladu u všech stejně a dá se říci, že všem těm členům bezpečnostního výboru jde o bezpečnost tady toho státu. Takže tam si myslím, že se to jaksi trošičku odpolitizovává a jde nám v podstatě o to samé, ať už je to z jakékoliv politické strany. Takže víceméně vždycky o nějakou tu medializaci se postarají ty média a vyhýlí to někam úplně jinam, než by to mělo být v nějaké racionální rovině. To znamená, že to neprosakuje dovnitř toho výboru, což je jistě pozitivní věc. Hovoří Radek Koten, poslanec parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň předseda sněmovního výboru pro bezpečnost. Posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Svítek, po písničce pokračujeme dál. Hezký večer a příjemný poslech. Radek Koten, poslanec parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň předseda bezpečnostního výboru sněmovního bezpečnostního výboru je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme dále v našem rozhovoru ohledně jeho prověrky na stupeň tajné, kterou obdržel. Možná by posluchače zajímalo, o to jste tady právě Začal před písničkou složení bezpečnostního výboru, protože kromě vás jako předsedy tu figuruje i místopředseda Milan Chovanec ČSSD, to by mnohé možná mohlo překvapit. Dále Radovan Vích SPD, to znamená, že SPD má po dvou členech v rámci tohoto výboru, stejně jako Piráté mají po dvou členech v rámci bezpečnostního výboru, Tomáš Vymazal a Lukáš Kolařík, ale docela je zajímavé, že hnutí ANO má nejvíce členů, 7 členů v tomto bezpečnostním výboru. Josef Bělic, Milan Brázdil, Jiří Mašek, Robert Králíček, Marek Novák, Pavel Růžička a Petr Sádovský. A potom tu máme Zdeňka Ondráčka za KSČM, ODS tady má po dvou členech Jana Černochová a Pavel Žáček, potom Jan Bartošek KDU-ČSL, Vít Rakušan STAN a František Vácha TOP 09. Podle jakého klíče jsou delegováni členové výboru tak, aby jedna strana výrazně nedominovala právě jako třeba bezpečnostním výboru výrazně dominuje hnutí ANO? No tak právě v tom podzimním sestavování orgánů poslanecké sněmovny se použilo to poměrné zastoupení jednotlivých stran, které se dostaly do parlamentu a ten počet členů našeho bezpečnostního výboru právě odpovídá tomu poměrnému zastoupení těch jednotlivých stran podle volebního výsledku, tak jak ho obdrželi v parlamentních volbách na sklonku loňského roku, tedy v říjnu 2017. A ty jednání byly určitě složité pro všechny předsedy klubů. My musíme říct, že díky víceméně vstřícnosti všech zúčastněných stran, těch předsedů jednotlivých politických uskupení, takže ty orgány sněmovny se podařilo poskládat i navzdory tomu, že vznikl demokratický blok, který si v tehdejší době myslel, že tu sněmovnu se mu podaří nějakým způsobem zablokovat, ale to se naštěstí nestalo. A dokonce si myslím, že konkrétně v našem výboru, i když ANO to má samozřejmě nejvíc členů, takže i tak možná některá svá místa přepustili jaksi v rámci demokracie a v rámci toho, aby to poměrné zastoupení tam bylo naplněno, takže přenechali i ostatním stranám. Jakou váhu mají hlasy jednotlivých členů v případě, kdy se předseda postaví proti finální verzi nějakého návrhu nebo bodu, který je projednáván? Podle jakého klíče se potom hlasuje? Je možné třeba předsedu přehlasovat? Nebo můžete vy jako předseda návrh, řekněme, vyvetovat a znovu ho tím předložit k posouzení a případným úpravám, dopracování? Tak bezpečnostní výbor je samozřejmě výbor, kde diskutujeme o těch jednotlivých problémech a je to demokratický orgán, to znamená probíhá normální hlasování jako na plénu poslanecké sněmovny. Jedna osoba rozhodně nemůže zablokovat jednání celého výboru. Dá se říct, že může dát nějaký procedurální návrh buď o získání dalších informací třeba k danému problému, které ty dokumenty potom má třeba před
předseda za úkol zajistit, abychom se mohli kvalifikovaně rozhodnout na základě dalších informací, které se třeba doplní. A to si myslím, že je právě správné, protože napříč tím politickým spektrem sice každý můžeme mít nějaký jiný názor, ale tím, že si získáme ty relevantní informace o tom problému, tak potom se můžeme kvalifikovaně rozhodovat o tom, jakým způsobem se ta věc má řešit. Ano, samozřejmě, ale přece jenom ideologicky a nějakým způsobem na základě racionálních faktů má SPD jiné představy o bezpečnosti České republiky, jiné představy o, řekněme, migraci a dalších atributech s tím spojené, než třeba TOP 09 anebo KDU ČSL, které přece jenom na toto nereflektují takovým způsobem jako SPD. To znamená, jakým způsobem potom postupovat. Nebo takhle, stalo se vám třeba nikdy, že byste nenalezl schodu vy, případně Radovan Vích v rámci zástupců SPD, na nějakém návrhu s členy dominující politické frakce, kterou je právě ANO, anebo s některými poslanci na opačném politickém táboře, jako je právě TOP 09, STAN a tak dále? To je na tom právě to překvapující. Jo. To je na tom to překvapující, protože v případě, že jde o bezpečnost České republiky anebo o nějaký bezpečnostní problém, taky poslanci z jiných stran jsou schopni hlasovat naprosto shodně v souladu s programem SPD, takže to je na tom to nejlepší, že ti lidé fungují trošičku jinak, dejme tomu na plénu poslanecké sněmovny, a trošičku jinak fungují potom na půdě bezpečnostního výboru, protože tam ty informace mají to od různých tajných služeb a mohou se rozhodovat na základě těch informací, které mají, a nemusí být třeba v souladu s jejich programem, ale měli by se právě rozhodovat podle toho, co je pro Českou republiku dobré. A si myslím, že se děje. Víte, to mě docela překvapuje takovýmto způsobem, že se jedná pouze o jakési mediální hrátky v rámci bezpečnosti, v rámci upozorňování, přeexponovávání v rámci určitých témat a naopak upozaďování některých z nich. Ale abychom se tedy prakticky věnovali v rámci průběhu, jak takové jednání a schůze bezpečnostního výboru probíhá, tak se pojďme podívat na poslední schůzi výboru pro bezpečnost, 13. schůzi, která se konala ve čtvrtek 27. září 2018 od 9 hodin ráno. Jako první tady jste projednávali vládní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 326/1999 sbírky o pobytu cizinců na území České republiky, což uvedl mimochodem ministr vnitra Jan Hamáček. Co obsahují změny tohoto zákona o pobytu cizinců u nás? Co je tím hlavním, čeho bychom si měli povšimnout na tom? No, já bych to trošičku ještě pozměnil, protože pan Hamáček sice ten zákon měl uvádět, ale měl nějaké jiné neodkladné věci, takže ten zákon uváděl jeho zástupce, zástupce ministerstva, pan Nosna, a samozřejmě tam k tomu byla poměrně velká diskuze, bylo tam spousta věcí, které by chtělo zapracovat a které by potřebovali nějakým způsobem ještě prodiskutovat, takže... Můžete uvést nějaké příklady třeba, o čem jste diskutovali vášnivě, řekněme, co vyvolalo určité rozpory? No tak určité rozpory, já si nemyslím, že by to bylo úplně tajná informace tady to. Jednalo se o to, zda umožnit ukrajinským pracovníkům si žádat o vízum u nich, anebo jestli jim umožnit nějakým způsobem si požádat, nebo že by firma třeba za ně požádala u nás. Jo. To jsou poměrně důležité věci. Je tady Svaz průmyslu a obchodu, který potřebuje pracovní sílu, protože našim firmám chybí jenom v kraji Vysočina zhruba 10 000 pracovních míst obsadit. V celé České republice si to můžete zhruba vynásobit počtem krajů, takže chybí tady poměrně dost pracovních sil a ten tlak na to, aby se to udělalo nějakým jiným způsobem, je samozřejmě velký. Zároveň si musíme říct, že my si musíme jaksi držet tu svou politiku jaksi dovozu pracovní síly v těch intencích, že nemůžeme suplovat ty jednotlivé státy a dělat některé věci za ně. Takže vznikla tam k tomu poměrně obsáhlá debata, byli tam u toho přítomni i novináři, každý si z toho mohl udělat nějaký svůj obrázek a předpokládám, že až bude přítomen pan ministr vnitra, takže se tu o tom budeme dále bavit. Já bych se chtěl ještě vrátit k další věci v rámci tohoto zákona 326/1999 sbírky, protože uplynuly komunální volby, ve kterých ministerstvo vnitra právě Jana Hamáčka rozeslalo všem volebním komisím metodiku o volbě cizinců na území České republiky v souladu s evropským právem, které má přednost a je nadřazené právu České republiky v rámci článku 10 naší ústavy, ústavy České republiky. Já budu citovat, je to trošičku delší, ale abychom nebyli zase obviňováni, že šíříme nějaké hoaxy nebo nepravdivé informace.
Postup při volbách do zastupitelstev obcí konaných v roce 2018 ze stejných důvodů jako v roce 2014 a s ohledem na kontinuitu postupů doporučuje ministerstvo vnitra, aby obecní úřady v souvislosti s volbami do zastupitelstev obcí, které se na území České republiky budou konat v roce 2018, postupovaly vůči občanům jiných členských států Evropské unie tak, aby i občané jiných členských států Evropské unie s povolením k trvalému pobytu, paragraf 87 písmeno G zákona číslo 326/99 sbírky, a přechodným pobytem občana Evropské unie, paragraf 87 písmeno A zákona číslo 326/99 sbírky, přesně tedy toho zákona, který jste na bezpečnostním výboru projednávali naposledy, jsou držitelé dokladů na území České republiky na základě své žádosti zapsáni do dodatku stálého seznamu voličů. Tedy cizinci s trvalým i přechodným pobytem v České republice mohou volit nebo dokonce být zvoleni. Rezonovalo i toto hledisko v bezpečnostním výboru naposledy, když jste to projednávali? Tady k tomuto bodu jsme se ještě nedostali, protože ten zákon je natolik dlouhý. Já si myslím, že má někde okolo 1000 stran ten sněmovní tisk a rozhodně se to nedá obsáhnout za půl hodiny nebo za hodinu na bezpečnostním výboru. Takže různé tady ty věci, které v něm jsou uvedeny, budou ještě určitě v bezpečnostním výboru rezonovat. Na druhou stranu bohužel nejsme schopni, pokud jsme v Evropské unii a podepsali jsme Lisabonskou smlouvu, tak nejsme schopni bohužel některé paragrafy změnit, aniž by byly v rozporu s tím příkazem z Evropské unie. A s tím se potýkáme samozřejmě i u jiných zákonů. Jeden z těch zákonů, který určitě zase přijde na přetřes na bezpečnostním výboru, tak je zbraňová směrnice EU, kdy naše střelce s legálně drženými zbraněmi tento zákon pokouší nějakým způsobem odzbrojovat. Některé typy zbraní budou mít velké zásoby, budou se muset kupovat malé a to si myslím právě, že tady ty direktivy, které nám jdou z Evropské unie, tak díky Lisabonské smlouvě nám z nás nedělají úplně tak suverénní stát, ale jsme nuceni se podvolovat diktátu z Evropské unie, což se samozřejmě nám v SPD absolutně vůbec nelíbí. Samozřejmě ta Lisabonská smlouva působí více či méně, anebo spíš více jako pandořina skřínka v rámci prosazování těchto direktiv z pozice tedy Bruselské Evropské unie. Co se týče ale těch voleb cizinců do místních zastupitelstev, tak pokud bychom si měli utvořit obrázek, co se týče islamizace Evropy, před kterou SPD kontinuálně varuje, tak v koalici Volba pro Teplice kandidoval v letošních komunálních volbách 2018 lékař a muslimský aktivista v Teplicích Mohamed Chálib. V Chomutově byl o víkendu z 21. na 22. července tohoto roku na číslo 9 místní kandidátky ČSSD zařazen muslim jménem Samir Ali Charbutli, šéf rozvozu komunálního odpadu v Chomutově mimochodem. Dále Libanonec Ahmad Rád je členem ODS a do roku 2018 seděl v radě Kadaně. Za hnutí s názvem Za obnovu Teplic, jaké jsme znali, usiloval o hlasy voličů při letošních komunálních volbách i primář duchcovské nemocnice Abdul Rahman Chau nebo podnikatel Ziad Hindáví. Za Občanskou demokratickou stranu v Ústí nad Labem za ODS zase kandidoval lékař Hilmi Mahmud Al-Raidi. Co by mohla SPD dělat proto, aby se pokusila zamezit kandidatuře muslimů do komunálu, do krajů třeba, abychom se nakonec nedopracovali k tomu, že tu budeme mít pražského Sádika Chána jako v Londýně? No, to je právě úskalí naší zastupitelské demokracie a tohoto zákona a směrnice Evropské unie. Přesně tady na to jsme upozorňovali už někdy možná v roce 2016-2017. Jak vidíte, tak se tyto teze naplňují a jediné, co je, tak nebo co by se dalo udělat, tak i přes doporučení nebo příkaz Evropské unie tady tuto směrnici zrušit, anebo napsat nějaký další pozměňující návrh, který by tady toto omezil, ale máte to v podstatě i ty korespondenční volby, které probíhají třeba z jiných států, kde máme naše české občany s českým občanstvím, kteří například žijí 20-30 let mimo Českou republiku, tak když si představíte, že i oni ve volbách mohou hlasovat, i když třeba o dění v České republice mají jenom zprostředkované informace, přesto mohou ovlivňovat dění v České republice volbou nějaké strany nebo hnutí, o které třeba
už ani nic neví, slyší jenom třeba z doslechu nebo ze sdělovacích prostředků. To v podstatě taky je zvláštní situace, kdy lidé, kteří zde nežijí, rozhodují o dění v České republice. Nezisková organizace, a to se dostanu právě k další informaci ohledně tohoto aspektu cizinců, protože nezisková organizace Martina Rozumka, organizace pro pomoc uprchlíkům neboli OPU, už od roku 2015 rozběhla projekt podporovaný Evropskou komisí a hrazený z Evropského integračního fondu, ve kterém OPU usiluje o prosazování volebního práva pro trvale usazené cizince ze třetích zemí, pozor, nikoli tedy z Evropské unie, ale ze třetích zemí dokonce, v místních a krajských volbách a zvýšení zapojení cizinců do rozhodovacích procesů. Tak toto přesně oni citují a uvádějí v jejich výroční zprávě v roce 2015. Do jaké míry může podle vás nezisková organizace zasahovat do politických procesů, kdy evidentně upřednostňuje cizince, nepřesahuje už hluboko za čáru toho, co by měla nezisková organizace vykonávat? Ani mě teď nezajímá váš asi subjektivní názor, protože tu se jistě shodneme oba na tom, že to tak být nemá. Ale mám teď na mysli přímo podle zákona, je tohle ještě možné provádět? No tak podle mě to není úplně košer dělat takovýmto způsobem. Já si myslím, že Česká republika potřebuje po vzoru Maďarska i po vzoru Spojených států potřebuje nějaký zákon ohledně nevládních neziskových organizací, které jsou placeny třeba ze zahraničí, a tento zákon je velmi potřebný proto, abychom si mohli tyto procesy hlídat a hlavně, aby neodcházely zbytečně peníze ze státního rozpočtu za účelem rozvracení České republiky zvenku. To si myslím, že je asi jeden z nejdůležitějších nebo jedna z nejdůležitějších věcí, na které bychom měli zapracovat, a myslím si, že spoustu různých takovýchto projektů by se pak nedala realizovat, protože by byly označeni tito lidé, nebo by mohli být označeni tito lidé za agenty nějaké cizí moci, jako cizí agent. Jako další věc jste na tomto výboru, posledním výboru 13. schůzi, projednávali zprávu o situaci v oblasti vnitřní bezpečnosti a veřejného pořádku na území České republiky v roce 2017 ve srovnání s rokem 2016. K čemu jste dospěli, pokud bychom měli popsat hlavní body, které definovaly vnitřní bezpečnost na území České republiky v minulém roce? Co se změnilo, co se zhoršilo? No, alespoň pokud jsme vycházeli z těch statistik, které tam byly předloženy ministerstvem vnitra, tak bezpečnostní situace v České republice, a to i díky velmi dobré práci policie České republiky, bezpečnostních služeb a tak dále, tak se nějak nezhoršila. Co se týká trestné činnosti, tak je zhruba na úrovni toho minulého roku, pokud se tam bavíme o nějakých 10% pohybu nahoru nebo dolů a nebudeme to brát jako nějaké významné vychýlení, tak si myslím, že ta bezpečnostní situace, alespoň pokud ji bereme přes ty jednotlivé tabulky, grafy a čísla, tak je zhruba srovnatelná s rokem 2016. My jsme tam měli vlastně zprávu za rok 2017. Charakterizace té bezpečnosti se odvíjí pouze od migrační politiky, od migrační krize, anebo tam projednáváte ještě další aspekty? Protože pokud by byla stejná, pokud by se bezpečnostní situace nezhoršovala, potom mě napadá, k čemu vlastně SPD vůbec existuje, protože vy upozorňujete na migrační krizi, a pokud by tento aspekt nějakým způsobem nevybočoval z normálu, potom kvůli čemu by SPD existovala? No, je to právě dobře, že SPD existuje. Já vám řeknu hned proč. V těch jednotlivých tabulkách jsou samozřejmě uváděny jednotlivé trestné činy, ať už je to trestná činnost hospodářská, drogová a další činnosti. Jsou tam hodnoceny i bezpečnost silničního provozu, kolik bylo mrtvých, jestli bylo více mrtvých nebo ne. Takže ta bezpečnostní situace tam je hodnocená globálně, včetně dopravních nehod, včetně mrtvých na přejezdech a různých dalších tady těch aspektech. Samozřejmě je tam vyhodnoceno i kolik lidí je v současné době ve výkonu trestu, a všechny tyto parametry je tam zhodnocena i trestná činnost cizinců. A ta trestná činnost cizinců spočívá v největším procentu v tom, že třeba když je tady chycen ukrajinský dělník, tak a nemá pracovní povolení, tak už se to započítává vlastně do těch statistik a
může se stát, že samozřejmě to ovlivní i ta čísla vzhledem k tomu, kolik je tady počtu zahraničních pracovníků, kteří třeba nemají v pořádku své dokumenty, tak samozřejmě můžeme tam vidět i nějaký nárůst i díky tady těmto věcem, které se tady dějí, a pokud je orgány naše bezpečnostní zadrží a zjistí, že nemají pracovní povolení a přesto tady pracují, tak už je to vlastně do té statistiky další zápis, že tady máme tady ten trestný čin. A jakým způsobem bude třeba SPD čerpat z těchto poznatků, které byste potom následně mohli promítat legislativně v rámci včleňování, vtmelování do novelizací zákonů ohledně trestního zákona, tak abyste chránili české občany a eliminovali právě cizince, kteří páchají rozsáhlou trestnou činnost právě v rámci drobné kriminality na ulicích, násilnou trestnou činnost a tak dále. Je nějakým způsobem možné z toho čerpat tak, abyste jako SPD prosazovali nějaké nové zákony, které by prosazovaly opravdu větší bezpečnost v ulicích? Máte něco rozpracovaného třeba v tomto směru? Víte, tady jednak je tady spousta věcí. Některé strany by zde chtěly legalizovat drogy, my naopak jako jsme pro eliminaci prodeje drog. Když se podíváte někdy v večerních hodinách na Václavské náměstí, tak vidíte asi, co se tam v té spodní části děje a kdo to tam jaksi obsluhuje. Zatím momentálně se mi nedaří analyzovat, proč to tak je a proč ty orgány, které se tím mají zabývat, proč se tím nezabývají víc, jestli rozkrývají třeba celou síť, nebo je to nějaké konspiraci, netuším, ale my bychom velice rádi, aby ta bezpečnostní situace se samozřejmě i v Praze zlepšila. To, že v České republice ta bezpečnostní situace je dobrá, tak to je za cenu toho, že máme po Václavském náměstí, po Staroměstském náměstí máme betonové zátarasy pro eliminaci útoků na měkké cíle pomocí automobilů. Bohužel nám to může dělat problémy příjezdu složek integrovaného záchranného systému, který by třeba měl řešit nějaký požár v těch lokalitách. Tak jak vidíte, tak sice bezpečnostní opatření jsou dělány. Zatím zde nemáme takový případ, že by auto najelo do lidí, ale bohužel za cenu toho, že máme zhoršenou obslužnost pro složky integrovaného záchranného systému. To je jedna z dalších věcí, která by se měla nějakým způsobem řešit. Hovoří Radek Koten, poslanec parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie, zároveň předseda sněmovního výboru pro bezpečnost. Posloucháte Svobodný vysílač, který je vaším průvodcem dnešní večer. Zdraví vás Vítek, po písničce vstoupíme do poslední části našeho rozhovoru. Hezký večer. Radek Koten, poslanec parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň předseda sněmovního výboru pro bezpečnost, je hostem u nás na Svobodném vysílači. My si povídáme o jeho prověrce, o prověrce na stupeň tajné, kterou obdržel od Národního bezpečnostního úřadu, a zároveň si povídáme o posledních tématech, které byly jednány na poslední schůzi tohoto bezpečnostního výboru. A přistoupíme právě k dalšímu tématu, protože jako třetí věc jste projednávali zprávu o situaci v oblasti migrace a integrace cizinců na území České republiky v roce 2017 tedy. Co nového, co zásadního byste sdělil k této zprávě? Čeho bychom si měli povšimnout, jaký je vývoj stavu v této oblasti v minulém roce? No, co se týká integrace a přílivu cizinců do České republiky, tak já bych z toho vypíchl asi dvě věci. Je to uvedeno ve sněmovním tisku, dá se to dohledat i na stránkách. Já jsem si ten sněmovní tisk poměrně detailně četl a jen tak úplně pro svou jednoduchou potřebu kupeckými počty jsem si dal do tabulky ty jednotlivé výdaje jednotlivých kapitol, které náš stát věnuje na integraci cizinců. Musíme si říct, že třeba například na integraci někoho ze Slovenska, nějakého pracovníka nebo nějakého pracovníka z Ukrajiny, tak tam ty prostředky, to asi všichni cítíme, že jsou naprosto minimální. Nicméně z jiných civilizačních okruhů ty částky budou dosahovat asi daleko větších rozměrů, a musíme si říct, že když jsem si vysčítal tuto kapitolu celou v tom Excelu, tak jsem dospěl k číslu téměř 3/4 miliardy korun. To náš stát věnuje na integraci cizinců za rok 2017. Jsou tam samozřejmě... Pardon, že vás přerušuju, ale to jsou fondy pouze v rámci České republiky, nebo se jedná o evropské strukturální fondy a tak dále, integrační fondy? To jsou v podstatě prostředky, které jdou z rozpočtu České republiky
republiky tady v této kapitole, přímo v této zprávě, jsou uvedeny jednotlivé kapitoly, které já jsem si teda z těch tabulek vytáhl a dal jsem si je do jednotlivé tabulky, abych si je mohl sečíst, protože těch jednotlivých tabulek na ty jednotlivé kapitoly tam byla spousta, chtěl jsem si to nějakým způsobem utřídit a vysčítat. A to číslo mě skutečně překvapilo, protože 3/4 miliardy je poměrně dost peněz. Je pravda, že v tom jsou zahrnuty i zprávy těch jednotlivých středisek, které se starají o uprchlíky, které nám přijdou třeba do Bělé Jezové a podobně. Jsou tam náklady na správu, údržbu tady těch středisek. Musíme si říct, že díky tomu, že tyto střediska máme, tak jsme schopni aspoň reagovat a držet ty lidi, kteří už se sem dostanou, tak je držet jaksi mimo českou populaci, pokud se nezjistí, co je to za lidi a podobně. Ale naštěstí my máme zatím poměrně jedno velké štěstí, a to v tom, že Maďarsko v čele s Viktorem Orbánem, opět strana Fidesz, vyhrála volby, a vzhledem k tomu mandátu, že má 133 poslaneckých míst pan Orbán se 199, tak je schopen právě tu protiimigrační politiku a hlídání hranic je schopen držet na velmi vysoké úrovni. Díky tomu v České republice se tady zatím nevyskytuje ta situace, kterou jsme zažili v roce 2015, že se nám tady mohly přesouvat poměrně velké kontingenty uprchlíků, jak jsme to viděli třeba v Maďarsku, že na maďarském nádraží se tam pohybovali tisíce uprchlíků a putovali přes Maďarsko, ničili jim tam úrodu, tak to naštěstí díky panu Orbánovi tady momentálně nehrozí, ale i tak se tady najde přes Českou republiku, nebo ze statistik německé policie se dozvídáme, že přes Českou republiku připutovalo do Německa třeba 4,5 tisíce uprchlíků. Jo. My jsme třeba nemuseli ani zachytit, protože byli někde schováni v autě a prostě jenom je ty přivaděči převezli. Ano, pamatujeme si třeba na vyjádření Jana Hamáčka do ministerstva vnitra, zároveň ministra zahraničí a předseda ČSSD, tomu se říká kumulování funkcí, který nás ubezpečoval, že jich bylo pouze 122, takže to svědčí o připravenosti našich složek právě v rámci této problematiky. V rámci migrace, to znamená 750 milionů korun, 3/4 miliardy korun na integraci, což je něco neuvěřitelného. To souvisí v podstatě s agenturou pro začleňování cizinců, anebo v tom jsou zainteresováni v tom řetězci ještě další agentury, další organizace. No, já vám můžu říct, že jsem těch asi zhruba 300 nebo 350 stránek četl v podstatě celou neděli, dělal jsem si toho nějaký výstup, abych měl ty informace tak nějak utříděné. A tohle jsou všechno věci, které se z toho platí, které jdou na integraci, na příjem, na vyšetření, prostě na všechny tady ty služby, které jsou s tím spojené, pro ty samozřejmě i na stravu a ubytování. Takže těch výdajů tam je samozřejmě ta struktura je hodně bohatá a to bychom tady možná vyjmenovávali půl hodiny, než bych vám řekl všechno, co tam je, ale já jsem si to pro tu zajímavost dal do té tabulky a vysčítal jsem si to, abych věděl tu celkovou finální část, protože ono vám to nepřipadá, tam je x desítek tabulek, kde je nějaké číslo na konci, tak vám to tak jako úplně nepřipadá, že to je zase tak moc, ale když si to vysčítáte, tak potom teprve vidíte tu celou částku a teprve potom se vám z toho točí hlava. To určitě, to bez pochyby. Vstupme k další věci, kterou jste projednávali, protože vy jste projednávali, a to mě velmi zajímá. Zásah policie České republiky před budovami poslanecké sněmovny v ulicích Sněmovní a Tunovská v Praze dne 11. července 2018. Tehdy se hlasovalo o důvěře vlády, kterou nakonec vláda získala s tolerancí KSČM, a právě před poslaneckou budovou probíhala demonstrace, která nebyla rozpuštěná. Třeba, že v těchto místech jsou demonstrace zakázané. To si všichni pamatujeme. Jednalo se o totální selhání policie České republiky. K čemu jste dospěli, co se tam vlastně přihodilo, že policie vlastně nezasáhla po celých těch 7 hodin trvání této demonstrace před sněmovnou? No tak my už jsme k tomu měli druhé jednání, v podstatě možná skoro třetí jednání. Vždycky si vyžádáme nějaké další dokumenty, potřebujeme, aby tam byl zástupce ministerstva vnitra, protože ten jaksi nadřízen ministru
nebo ministr vnitra je nadřízen panu policejnímu řediteli a pak tam je ještě nějaký velitel zásahu a podobně. My zatím, co máme informace a ty samozřejmě už byly řečeny i do médií, nějaké ty výstupy, které z toho byly, tak v podstatě policie nechtěla zasáhnout, aby z toho nebyl další ček-tek. To jsou jenom takové jaksi zatím věci, které nám z toho zatím vyplývají, ale my bychom tam rádi, velice rádi měli i zástupcem magistrátu, nebo ten tam dokonce i byl, který teda nám bohužel potvrdil, že byla ještě nějaká další demonstrace na Václavském náměstí, kam se po ukončení, nebo takhle, kde se po formálním ukončení demonstrace na Malostranském náměstí, tak kam se potom přesunul ten zaměstnanec magistrátu. A právě zaměstnanec magistrátu, pokud magistrát povolí takovou demonstraci, tak by měl dohlédnout na rozpuštění té demonstrace. A pokud se tak stalo nebo nestalo, to my právě potřebujeme zjistit. Jedno je jisté, že pokud v zákoně je jasně vyjmenovaná ulice, kde se nemá pořádat demonstrace a jaksi svolavatel a povolovatel demonstrace to dopustili, tak někdo určitě pochybil. A my právě potřebujeme najít, kdo pochybil, z jakého důvodu se tedy nedodržel zákon, už po druhé mimochodem, protože poprvé, ale to teda asi pravděpodobně všem těm stranám vyhovovalo demokratického bloku, když se demonstrovalo proti panu Ondráčkovi, když byl zvolen do čela výboru pro kontrolu Generální inspekce bezpečnostních sborů, tak to očividně žádným poslancům nevadilo. No, ale nyní byla už druhá demonstrace, vznikl nebezpečný precedens, že v této ulici bude policie tolerovat, i když je to zákonem výslovně zakázáno, takže tam bude tolerovat demonstrace. No a to samozřejmě není možné, protože pokud mají poslanci mít klid na svou práci, tak jim pod okny nemůže hulákat jaksi zdivočelý dáv, který tam houká na houkačky, prostě nevíte, jestli přiletí zápalná lahev náhodou do jednacího sálu, jo? Tak při takovém jaksi hluku zvenku se nedá úplně dobře pracovat a nedá se úplně dobře hlasovat například o vyjádření důvěry o vládě a podobně. A dále potom po hlasování poslanci nemají ten komfort, že by tady mohli vyjít ven před budovu, sednout do svého vlastního auta a odjet. Takže tady ty věci by se tam skutečně dít neměly a poslanci by měli mít alespoň možnost, jak si, ať už jsou z jakékoliv strany, tak vylézt z budovy parlamentu a odjet domů v klidu. A ne, že by tam čekali ještě 2 nebo 3 hodiny, než se demonstrace rozejde. Tak to si myslím, že je potřeba tady to došetřit, je potřeba dohlédnout na to, aby se zákon dodržoval, a to bez výjimek, ne jenom když to někomu vyhovuje, ale měl by se dodržovat bez výjimek. A my právě potřebujeme zjistit, proč ten zákon nebyl dodržen, abychom se tomu příště vyhnuli. Vy jste totiž na 11. schůzi bezpečnostního výboru, protože my jsme se bavili o 13. schůzi, ale vy jste na 11. schůzi tohoto výboru 2. srpna 2018 nadnesl Pavel Růžička z Hnutí ANO, tuším, ano, z Hnutí ANO, aby byl k této otázce vpuštění demonstrantů do Sněmovní ulice přizván i policejní prezident Tomáš Tuhý tehdy, který od tohoto října mimochodem přechází do Bratislavy jako velvyslanec a velitel toho předmětného zásahu, respektive nezásahu. Vyslyšeli jste volání tedy Pavla Růžičky, projednávali jste tento zásah, nezásah i na další schůzi výboru v rámci tedy těchto dvou povolaných osob? My samozřejmě jsme si obeslali, my to musíme dělat jaksi formou nebo cestou přes ministra vnitra, přes pana Hamáčka, takže my jsme si to obeslali, požádali jsme teda o předložení vysvětlení, nějaká písemná zpráva přišla, ale bohužel pan Hamáček z pracovních důvodů nemohl dostavit na jednání našeho bezpečnostního výboru, takže se to, tento bod jsme přerušili do další schůze, kde si myslím, že už je to velmi dopředu naplánováno, takže pan Hamáček si určitě na nás najde čas a podle svého uvážení si tam může vzít jak velitele zásahu, tak pana policejního prezidenta, aby podali vysvětlení, proč to tak bylo a z jakého důvodu. Pojďme na další téma. Interní vyšetřovatelé v rámci kontroly hospodaření Úřadu pro zahraniční styky a informace prověřují nákup 9 speciálních zařízení na odposlouchávání a lokalizaci mobilních telefonů známých pod názvem Agáta. Průšvih ale je v tom, že nikdo ani pořádně neví, kde se nacházejí. Úřad pro zahraniční styky a informace nakoupil Agáty za 90 milionů korun. Legálně používá Agáty v Česku pouze policie a BIS.
Jenom 3 kusy agát měly zůstat v České republice, ale dalších 6 kusů se rozhodla zahraniční civilní rozvědka darovat v rámci pomoci kolegům z Egypta. Jenomže se spekuluje nad tím, že šlo jenom o fiktivní nákup, protože předání do Egypta nebylo potvrzené, čili těch zbývajících 6 kusů agát možná kdesi zmizelo kdesi v prostorách České republiky. Navíc vyšetřovatelé našli v majetku této zahraniční rozvědky pouze jeden kus agáty. Vy jste právě agáty projednávali na 11. schůzi, kterou jsem zmínil, bezpečnostního výboru 2. srpna 2018, přičemž vás o situaci informoval ministr vnitra Jan Hamáček a pověřený ředitel úřadu Radek Musílek. Myslím, že už tehdy byl pojitým Šaškovi Radek Musílek, si nezvím jistý, a to je jedno. Co se stalo tedy s těmi 6 agátami, kam zmizeli? Máte nějaké informace, které samozřejmě můžete zveřejnit? Já bych velmi rád také věděl, ale musím říct, že toto jednání výboru bylo uzavřené a jakékoliv podávání informací o tomto jednání do veřejného prostoru by bylo velmi špatně, takže to skutečně vám nemohu říct opravdu nic. Takže vy to ale, pokud můžete sdělit, vy to také nevíte, i když jednání bylo uzavřené, tak pouze se ujednoťme na tom, že nám sdělíte pouze tu skutečnost, zda to víte nebo nevíte, kam se poděli. Vy to také tedy nevíte. My to také nevíme. Nikdo nic neví. Fajn. V Úřadu pro zahraniční styky a informace přitom probíhá i další vyšetřování o hospodaření, protože předchozí ministr Lubomír Metnar kvůli němu odvolal 16. května 2018 šéfa této civilní rozvědky Jiřího Šaška. Šašek je prý podepsaný pod řadou kontroverzních a podezřelých smluv nebo nákupů. Celkově má jít až o částku 3,25 miliardy korun, něco neuvěřitelného. Jsou už nějaké konkrétnější výsledky nasvědčující, kam zmizelo takové množství peněz a jaké nákupy vlastně byly za ně provedeny nebo utraceny, pokud samozřejmě to také nebylo uzavřené? Toto vyšetřování zatím není uzavřené, je to živé vyšetřování a žádné výstupy z toho zatím nejsou, takže vyšetřování probíhá, jestli něco konkrétního vyšetřovatelé už zjistili, skutečně nemáme informace a předpokládám, že potom cestou nějakého tiskového vyjádření se k tomu asi vyjádří, potom ti vyšetřovatelé to budou moc dělit, tak tomu určitě sdělí. Totiž podle některých informací civilní rozvědka investovala přes 500 milionů korun do svých krycích firem, které jsou ovládané lidmi právě z této služby, často pod falešnou identitou, a ovšem oznámení podal sám ředitel služby Jiří Šašek, protože ty peníze neskončily tam, kde měly, ale na účtech jiných soukromých firem. Šašek ale tyhle peníze sám schválil. Myslíte, že je tedy bývalý ředitel civilní rozvědky Jiří Šašek obětí, kdy se on dostal k nějakým třeba závažným informacím a začal rýpat do předem dohodnutých nelegálních kšeftů, nebo je spíše strůjcem, když se na tom podílel toho všeho, když ty peníze sám schválil, sám podepsal? Jak to na vás celé působí? No, já bych si především velice rád počkal na ukončení oficiálního vyšetřování a myslím si, že vyšetřovatelé určitě dospějí k nějakému závěru a těch informací, které se různě pohybují ve veřejném prostoru, je strašná spousta, je tam strašná spousta spekulací. Myslím si, že bychom se měli bychom si skutečně počkat, až vyšetřování skončí, a měli bychom si pak zjistit, co se vlastně stalo a co opravdu ve skutečnosti proběhlo nebo neproběhlo, protože ty spekulace poškozují Úřad pro zahraniční styky a informace a dá se říct, že dokud nevíme, co se opravdu stalo, tak je lépe počkat na konec toho vyšetřování a pak se uvidí. Dobrá, ale abychom se skutečně dostali, aby to nebyla situace, která potom bude náhodou vytracená a v podstatě nikdy se nedozvíme, kam ty peníze zmizely, díky tomu, že někdo řekne, že jsou spekulace, že se šíří spekulace ve veřejném prostoru, v médiích a tak dále, ale nikdo nám nezdělí konkrétní stanovisko, kam ty peníze zmizely a na co byly vyčerpány. Jo, abychom se potom nedočkali toho, že v podstatě nic nebude řečeno, jenom s tím odkazem, že počkejte si, vyšetřovatelé nám nikdy možná něco sdělí, tak aby to tak opravdu nezůstalo. Máme nějakou garanci třeba, kde nám vůbec někdo řekne, co se s těmi penězi stalo, nebo co se tam odehrálo? Já se obávám, že v tomto případě se to dozví určitě lidé, kteří se to mají dozvědět, dozví se to 100% orgány činné. To jsme my, daňoví poplatníci, že? Protože my v podstatě platíme těch 3,25 miliardy korun, které zmizely. Dozví se to určitě orgány činné v trestním řízení a bude určitě, pokud tam něco takového vzniklo a potvrdí se to, tak určitě se to bude řešit. Ale všechno záleží na tom, co se vlastně ve skutečnosti stalo a co bude vyšetřeno.
No. Nemyslím si, že vyšetřovatelé tady tento případ nějakým způsobem zahrajou do ztracena, to určitě ne, protože ten případ byl natolik medializován, že nic nového by se stát nemělo, ale vzhledem k tomu, že jakékoliv další informování v této kauze může ohrozit naše agenty, dejme tomu v zahraničí, tak nemyslím si, že by to byla veřejná záležitost. Jasně, dobře. Pojďme k dalšímu tématu. Jak jsme zmínili, místo předsedou výboru pro bezpečnost je Milan Chovanec ČSSD, kterého se týká další informace. Úřad pro zahraniční styky a informace zřejmě na pokyn ex-ministra vnitra Milana Chovance po určité období sledovala současného premiéra Andreje Babiše, a to nejenom v České republice, ale zejména při Babišových cestách do Francie, kde má současný premiér zázemí, protože on tady vyrůstal v dětství se svými rodiči. Milana Chovance prý zajímalo, s kým se Andrej Babiš ve Francii scházel. A proto sledování pověřil šéfa vnitřní kontroly této civilní rozvědky Karla Urbana původem z Plzně, tedy jako Milan Chovanec. Máte třeba nějaké informace, o co se mělo jednat? Vím, že samozřejmě budete poukazovat na medializaci celé této kauzy, ale přece jenom se vás zeptám. To vám klidně odpovím. Tady o této kauze opravdu nevím naprosto nic, ani jsem se pana Chovance neptal, protože teď se to od vás dozvídám poprvé. No, vidíte to. Tak budete mít jako předseda možná se další informace. Ale mimochodem, když se to bavíme o Milanu Chovancovi, co tak sleduji, a mě to hrozně baví, různé ty personální rozložení a vazby a tak dále, tak on má řadu svých lidí nejenom na vnitru, ale právě v této civilní rozvědce Úřadu pro zahraniční styky a informace vedle Miloše Růžičky třeba, ten k tomu nepatří, to je z agentury Bison & Rose, to je v podstatě blízký spolupracovník Milana Chovance, tak byl jeho blízkým spolupracovníkem Milana Chovance náměstek bývalého ředitele Úřadu pro zahraniční styky a informace Jiřího Šaška Zdeněk Blahut, a ten z úřadu mimochodem skončil v 15. ledna 2018, tuším. Dalším Chovancovým mužem je právě šéf vnitřní kontroly této civilní rozvědky zahraničního styku informace Karel Urban, původem z Plzně, který měl dostat za odměnu za tu sledovačku, podle dalších informací, post velvyslance v Černé Hoře. Myslíte, že je standardní, aby místopředseda bezpečnostního výboru pěstoval tak úzké vazby na osoby z různých civilních rozvědek? Já se k této informaci nemůžu žádným způsobem vyjádřit, protože o tom samozřejmě nevím. Jediné, co k tomu mohu říct, takže pan Milan Chovanec byl ministrem vnitra do roku 2017. Předpokládám, že ministr vnitra by měl určitě znát jednotlivé složky, které pod něj spadají, a jestli tam měl osobní vazby nebo neměl osobní vazby, to já nemohu posoudit, protože to bylo v jiném volebním období, než jsem byl já zvolen, takže skutečně jsem do toho žádným způsobem ani nevěděl, ani nemohl žádným způsobem zasahovat. To, že je Milan Chovanec v bezpečnostním výboru, samozřejmě ČSSD podle volebního výsledku si tam mohlo nanominovat nějakého svého nominanta. To, že jak si to padlo zrovna na Milana Chovance, no vysoce pravděpodobně z toho důvodu, že měl kvalifikaci nebo měl nějaké předpoklady z toho důvodu, že dělal to minulém volebním období ministra vnitra, takže bezpečnostnímu výboru by měl blízko. Já si nedokážu Milana Chovance představit třeba v hospodářském výboru nebo v zemědělském výboru, takže vysoce pravděpodobně, já to zase říkám jenom nějaké logiky věci, co mi vyplývá, takže díky tomu, že byl v předešlém volebním období ministrem vnitra, tak z toho důvodu ho ČSSD nominovalo do bezpečnostního výboru. Měli nárok na jedno místo v bezpečnostním výboru, tak tam nominovali pana Milana Chovance. Pojďme k další informaci, na kterou se vás zeptám, a u které se také možná obávám, že mi řeknete, že to je mediální informace, jak se k ní můžete vyjadřovat, ale zkusím to. Když pohledneme do jara 2018 na střet mezi Andrejem Babišem a už bývalým ředitelem Generální inspekce bezpečnostních sborů Michalem Mulínem, kdy opozice Babiše obvinovala z toho, že chce ovládnout bezpečnostní složky a zahladit tím své trestní stíhání v kauze Čapí hnízdo, zatímco Andrej Babiš útoky odrážel s tím, že má závažná podezření z hospodaření této inspekce. No a to se potom potvrdilo, protože v roce 2016 i 2017 se inspekce převedla peníze z výdajového konta na takzvaný účet cizích prostředků. Rozdíl mezi těmito dvěma účty je ten,
že ten výdajový účet podléhá kontrole, ale jakmile se ty peníze přesunou na ten speciální účet s cizími prostředky nebo cizích prostředků, tak ty peníze mizí automaticky z dosahu veškeré kontroly. A v prosinci 2016 to bylo nejprve 5,1 milionu, o pár dnů později 5,5 milionu, o rok později to bylo nejdříve 7,1 milionu a potom 9 milionů. Celkem to bylo 27 milionů, téměř 27 milionů. Došlo už k nějakému vyjasnění, zda došlo k porušení zákona a GIBS si prostě ulilo bokem 27 milionů. No, my máme pod bezpečnostním výborem, samozřejmě jsou tam podvýbory a různé komise. A právě speciálně pro Generální inspekci bezpečnostních sborů, tak tam je zřízená komise pro kontrolu bezpečnostní inspekce bezpečnostních sborů. A právě tato komise, protože je nadřazena, nebo je sice pod bezpečnostním výborem, ale ohledně kontroly této složky, tak má vlastně prioritu a zabývá se právě tím, že tady ty jednotlivé věci a tady ty jednotlivé toky, si může potom ta komise pro kontrolu Generální inspekce bezpečnostních sborů vytáhnout a může to řešit, takže prioritně to má na starosti její předseda, což je Jiří Mašek, a ten věci, které se týkají Generální inspekce bezpečnostních sborů, právě řeší. Vy o tom nevíte nic tady? V případě, že se tam stanou nějaké věci, tak nás samozřejmě předseda této komise informuje. Informovali vás? Zatím nebyl důvod, takže asi se to teprve řeší. Mimochodem, co se týče bývalého ředitele GIBSu Michala Murína, tak ten z funkce sám odešel. Vy jste na 12. schůzi bezpečnostního výboru 22. srpna 2018 projednávali návrh vlády České republiky na jmenování ředitele této inspekce, kterým byl jmenován Radim Dragoun, a on dokonce dostal přednost před dalšími 11 osobami. Já bych byl rád, aby Generální inspekce byla důvěryhodný partner, aby tedy působila důvěryhodně jak vůči státním zástupcům, tak vůči veřejnosti, a aby samozřejmě i ty vztahy uvnitř byly takové, aby byly korektní. Část poslanců ale z bezpečnostního výboru tuto volbu Radima Dragouna kritizuje. Do jakého tábora se řadíte vy? Souhlasíte s tím, nebo jste projevil nějaká nesouhlasná stanoviska s ním? No tak my jsme tam pana Radima Dragouna měli možná zhruba dvě a půl hodiny, možná tři hodiny. Ono se to převalilo do odpolední části a v té dopolední části tam byl přítomen i pan premiér Babiš. V té odpolední části už jsme tam měli jenom pana Dragouna a plus zástupce úřadu vlády. A tam v podstatě jako poprvé, protože mezi tím byl dvakrát jmenován jaksi ředitel Generální inspekce bezpečnostních sborů pouze premiérem, tak v tomto případě myslím si, že právě proto, aby se pan premiér vyhnul jakémusi nařčení, že ho jmenoval nebo premiér jmenuje na, jak si v zákoně je napsáno v té 341. 2011 sbírky, že premiér jmenuje na návrh vlády. No a pan premiér, aby se vyhnul nějakým útokům ohledně jaksi Čapího hnízda, ohledně nějaké předpojatosti, tak nechal úřad vlády udělat výběrové řízení. Ty výběrová řízení byly dvě. Jedno výběrové řízení zkrachovalo na tom, že byl pouze jeden zájemce, pak bylo vypsáno druhé výběrové řízení s nějakými parametry a právě do tohoto výběrového řízení se přihlásilo, jak jste říkal, si myslím 11 nebo 12 kandidátů, ze kterých potom ta komise, která byla složená z odborníků, převážně, protože tam byl ředitel vězeňské služby, generální ředitel hasičského sboru a další osoby, které vedou některé bezpečnostní sbory, tak tam byli odborníci, kteří vybírali jak pohovorem, tak nějakými i testovacími otázkami, tak myslím si, že tam byl dokonce i životopis a nějaké další věci, kterým se přihlíželo. A v té komisi se vybíral vlastně ředitel této Generální inspekce bezpečnostních sborů a jako první nebo jako nejlépe se umístil právě Radim Dragoun, takže ten nám tam potom odpovídal na jednotlivé otázky ohledně koncepce, ohledně směřování Generální inspekce bezpečnostních sborů a na další otázky, které mu byly položeny. Já bych to výběrové řízení viděl jako dobrou věc, protože i když média z toho dokážou udělat, některý politici z toho dokážou udělat v podstatě něco zmanipulovaného, tak minimálně, že v těch předchozích volbách nebylo výběrové řízení a v této ano,
tak jsme se posunuli přece jenom o něco dál. Co se týká pana Radima Dragouna, tak je to jednak bývalý vyšetřovatel policie České republiky, posléze i státní zástupce. Tak a tuto práci dělal poměrně dlouhou dobu, jak tu první, tak tu druhou. A myslím si, že právě tady tato praxe, kterou měl jednak jako v exekutivě u policie, tak potom i právě u státního zastupitelství, tak právě přesně tato praxe by mu měla umožnit vhled do té problematiky a tím, že do toho vidí zevnitř, jak přímo jaksi jako státní zástupce i jako vyšetřovatel a policista, tak by to mohlo poměrně dobře fungovat. A já jenom z té diskuze, která tam z toho vyplynula na bezpečnostním výboru, tak mohu říci, že pan Dragoun vždycky perfektně odpověděl na tu otázku, kterou jsme mu položili, a poměrně detailně se k tomu vždycky vyjádřil a řekl bych, že i odborně. Takže myslím si, že ten kandidát, tak jak byl vybrán, tak byl vybrán dobře v tom výběrovém řízení. Já nedokážu spekulovat o tom, jestli to je člověk pana Babiše, nebo jestli to není člověk pana Babiše, to by byla otázka asi na pana Dragouna, ale vzhledem k tomu, že tato otázka tam byla položena, tak tvrdil, že není jeho člověk. Takže bude rozhodovat, alespoň podle toho, co tvrdil, tak bude rozhodovat vždy podle nejlepšího vědomí a svědomí. Určitě. Další téma, které budeme řešit, my ty pořady budeme muset dělat častěji spolu, pane poslanče, protože těch témat se opravdu nahromadilo dost, ale jde o, řekněme, poslední dvě témata. Bezpečnostní výbor totiž se začal zabývat vytvořením takzvané chráněné zóny kolem budovy parlamentu ve Sněmovní ulici na Malé Straně. V ulicích kolem parlamentu může vzniknout chráněná zóna, ve které úřady omezí parkování a parlamentní stráž v ní bude kontrolovat pohyb jak osob, tak i lidí. Ochranná zóna by zahrnovala Sněmovní, Tomášskou, Tunovskou a Zámeckou ulici, část Letenské ulice mezi Malostranským náměstím a Josefskou ulicí, dále u Zlaté studně a Malostranské a Malštejnské náměstí. Parkování v zóně by bylo možné pouze se souhlasem sněmovního kancléře a logicky by tak na souhlas s parkováním dosáhli nejsnáze právě poslanci. Teď to budou posuzovat jednotlivé poslanecké kluby. Jak si to vysvětlujete? Proč vyvoláváte paniku? Proč strašíte lidi teroristickými útoky? Žádní teroristé tu přece nejsou, jak se neustále dokola opakuje. Tak proč najednou ta panika? Že máte okna do ulice a prý stačí jedna dodávka s trhavinou. Nevím, kdo to řekl, možná i vy dokonce. Já. Není to ukázkový příklad rozporu mezi slovy a činy? No, ono to vzniklo v podstatě už v minulém volebním období, tady toto. Byl tam jakýsi bezpečnostní audit a ten bezpečnostní audit, vzhledem k tomu, že do našeho parlamentu jezdí i různé delegace z jiných států, jako například státu Izrael, tak v tom minulém volebním období právě parlament navštívila delegace z Izraele a když viděli, jakým způsobem dělány jednací sály, že mají okna do ulice v tom letním období, že se tam normálně běžně větrá, takže tam může kdokoliv hodit cokoliv ručním granátem, počínaje slzným plynem, konče, tak z toho byli poměrně zděšeni. Na základě toho si myslím, že vznikla jakási iniciativa pana kancléře, který samozřejmě má odpovědnost za bezpečnost v parlamentu, a podařilo se jim udělat s bezpečnostním odborem parlamentu České republiky nějaký návrh zákona, který se předkládal už v tom minulém volebním období. Samozřejmě předpokládám, že i z důvodu předvolební kampaně a dalších věcí se tento zákon jaksi tehdy neprojednal a byl nyní znovu předložen na bezpečnostní výbor k projednání jako návrh s tím, že vysoce pravděpodobně za tu dobu, co byl sepsán, už tam bude asi spousta věcí trošičku jinak a mělo by se to asi přepracovat a ten zákon o ochraně sídla parlamentu České republiky by potom mohl mít třeba i o něco odlišnou podobu než v současné době, tak jak je napsán. Je už to přece jenom nějakou dobu udělaný zákon a těch věcí se mezi tím změnilo poměrně dost. Já na to mám názor zhruba takový, že minimálně by se měly dotržovat zákony, co týká demonstrací právě v té ulici před jednacím sálem, kde samozřejmě parkuje spousta aut, parkují tam rezidenti, protože tam jsou naproti, tam jsou bytové domy, kde bydlí lidé, takže ti tam samozřejmě mají parkovací místa a pokud tam je demonstrace, tak může právě dojít
poškození i tady těch vozů, těch soukromých osob, samozřejmě vozů poslanců a podobně, tak tam ty demonstrace bych asi viděl, že by tam neměly být skutečně a měl by se dodržovat ten stávající zákon, který tam je ohledně demonstrací nebo v tom shromažďovacím, že by se tam demonstrace právě v této vyjmenované ulici neměly dělat. Na druhou stranu si musíme uvědomit, že ty bezpečnostní opatření pod dojmem toho, co se děje v západní Evropě, že tam najíždějí vozidla s trhavinou do nějakých úřadů, do ambasád a podobně, tak to tam už jako v západním světě se to děje a my bychom měli být připraveni na takové hrozby a měli bychom být připraveni, že ne každé auto, které tam vyjíždí, tak může být auto poslance, ale může to být samozřejmě i auto nějakého člověka, který momentálně má zájem tam to si spáchat a právě na to by tam měli bezpečnostní experti vyhodnotit opatření, které budou potřeba udělat, aby se to nestávalo. Naprosto jednoduché opatření, například co se dělalo u Senátu, že tam je výjížděcí válec, který v podstatě je schopen na základě nějakého čipu nebo SPZky pouštět vozidla do této oblasti. To se týká nějaké další parlamentní stráže, no tak máme tam policii České republiky, která slouží u sídla parlamentu a hlídá tu ulici, tak tam bych to neviděl na nějaké dramatické změny, ale minimálně ten výjížděcí sloup by tam mohl být s tím, že ty vozidla, která by tam měla dovolená vjezd, tak by tam bez problému mohla výjíždět a vozidla, která tam nemají povoleno vjezd, to znamená, nejsou to rezidenti a nejsou to obyvatelé těch jednotlivých bytových domů, které tam jsou naproti, tak by tam prostě nevýjížděli. Je to jednoduché opatření a nemyslím si, že by to mělo jakkoliv omezit tu dopravní situaci okolo budov parlamentu České republiky. Nevyjadřujete tou ochranou zónou jaksi nedůvěru zpravodajským rozvědkám, službám, které by měly předcházet těmto situacím, aby se vůbec přihodily? Důvěra v bezpečnostní služby je dobrá, nicméně si musíme říct, že jakákoliv bezpečnostní služba pracuje dobře s těmi lidmi, které má na určitý počet hrozeb a určitý počet lidí, které sleduje. V případě, že by se nám sem dostala obrovská spousta lidí, kteří by mohli být potenciálně nebezpeční, tak samozřejmě úspěšnost jakékoliv bezpečnostní služby, ať už je to Mossad nebo jakákoliv jiná služba, myslím tím i zahraničních služeb, jo, tak se snižuje poměrně dramaticky počtem osob, které musí sledovat a na které si musí dávat pozor. A samozřejmě zpravodajci jsou jenom lidé a jsou schopni dělat určitý počet úkonů za den a určitý počet sledování, takže v případě, že skutečně by se tady ta bezpečnostní situace změnila, měli jsme sem obrovský přísun nelegálních imigrantů z Blízkého východu anebo z afrických států, tak si musíme říct, že žádná služba na světě není schopna, a to vidíme třeba i v Německu, že není schopna odhalit všechno a že se tam skutečně ty činy dějí, ať už je to nějaké pobodání na ulici nebo ubodání někoho nebo nájezd vozidlem do lidí, prostě nedá se uhlídat skutečně všechno, takže to, že jsme zatím bezpečnou zemí, to je jenom díky tomu, že jsme neodevřeli dveře po vzoru Německa. Vy nám neustále kladete za příklad Maďarsko, což je sice pravda, Viktor Orbán, jeho protimigrační politika a tak podobně. Neměli bychom postupovat stejným způsobem a rozmístit tuto stráž místo před brany parlamentu, před brany sněmovní budovy, kolem hranic České republiky, byť samozřejmě v širším počtu, to nemůžeme srovnávat s tím počtem, který by byl umístěn před parlament, ale kolem hranic tak, aby jsme předcházeli všem hrozbám pro, řekněme, celou Českou republiku a nejenom, abyste si vy poslanci chránili váš vlastní prostor v rámci těch budov, které máte k dispozici. No, není to o tom, že bychom chtěli bránit zrovna jenom parlament České republiky. Jo, to v žádném případě to není tak, jako že v parlamentu jsou nějací nadlidi, kteří potřebují ochranu. A na druhou stranu je asi nežádoucí, aby si v parlamentu nebo někde v blízkosti se stal nějaký teroristický útok, takže lépe je tomu předcházet. Co se týká ochrany státní hranice, tak všichni víme, že jsme v Schengenu,
Samozřejmě Maďarsko na své jižní hranici udělalo perfektní zátarasy, jsou přístupňové, mají to perfektně ochráněno, slouží tam 8,5 tisíce vojáků nebo policistů. No a když si představíme, kolik my máme vojáků, kde je máme na misích, potom si představíme, kolik máme my policistů, tak nám v současné době na ochranu státní hranice, podle mých odhadů, protože já jsem na hranicích sloužil jako voják základní prezenční služby někdy v letech 85 a 86, tak vím, kolik lidí jsme měli jaksi do služeb a jakým způsobem se ta hranice střežila, takže pokud bychom měli přejít na ten maďarský způsob, tak bychom museli také hlídat i přechody, protože právě to nebezpečí, které k nám může přijít, tak nám nemusí přijít paradoxně z té jižní hranice, kde je to chráněné, ale může k nám přijet nějaký radikální extrémista nebo terorista třeba z Německa nebo z Rakouska. Takže my nejsme schopni momentálně vyhodnotit, která hranice je pro nás důležitější na hlídání a hlavně nám chybí poměrně velká spousta lidí, kteří by tu hranici byli schopni hlídat na nějaké úrovni. A myslet si, že celou státní hranici, včetně přechodů, ohlídá 70 policistů, to si myslím, že je velmi nereálný předpoklad. A navíc si musíme uvědomit, že policista může sloužit 8, maximálně 12 hodin. A pokud si ten den rozplánujeme tedy po 8-hodinových směnách, tak vlastně máme třetinu policistů, kteří jsou momentálně ve službě. Takže my skutečně potřebujeme daleko více policistů nebo opravdu využívat i armádu České republiky k ochraně nebo k ostraze hranic. Je to samozřejmě na jednání s takými politickými stranami. Oni v tom prioritu nevidí, což je chyba. A já si myslím, že právě nebezpečí v podobě nějakého radikálního extremisty nebo teroristy k nám může přijít právě ze západu, protože tam jich je poměrně dost. Tak pojďme k poslední informaci, kterou tu máme. Česká kontrarozvědka BIS, a to se právě týká tohoto problému, který jsme začali řešit v rámci hrozeb rizik teroristického útoku, totiž Česká kontrarozvědka BIS žádá o pomoc obyvatele České republiky. Bezpečnostní informační služba po vzoru zahraničních tajných služeb přišla s novinkou, respektive otevřenou výzvou lidem, aby sledovali své okolí a hlásili to, co vypadá podezřele, zejména s ohledem na hrozby terorismu. Panuje podle vašich informací nějaké zvýšené riziko hrozby teroristického útoku na území České republiky, takže se BIS odhodlala k takovémuto radikálnímu kroku, který může přece jen u části obyvatel vzbudit zvýšené obavy o svou bezpečnost? No, když se podíváme za naši západní hranici směrem Chemniců a k těm událostem, které tam probíhají, tak myslím si, že právě je naším asi nejvyšším cílem tady tomu předcházet. Je jasné, že nějaké takové ubodání asi mu nezabráníme. Na druhou stranu v případě, že se budou pohybovat nějaké osoby, které se tam normálně nepohybují a například, když se vemete, že třeba Afričan přijde, nebo Iráčan přijde do kostela s batohem a zapomene ho tam, tak to jsou přesně ty věci, které by se měly hlásit asi a které jsou naprosto podezřelé, protože si úplně myslím, že muslimové chodí navštěvovat naše kostely za účelem, aby se tam pomodlili, zrovna tak si nemyslím, že Afričan půjde do kostela jenom z toho důvodu, že mu je venku teplo, tak aby se tam ohřál nebo schladil, takže právě myslím si, že právě přesně tady ty věci asi chce Bezpečnostní informační služba hlásit, aby nedošlo, nebo aby preventivně, aby měla informace s předstihem, aby nedošlo k nějakým událostem, které se dějí na západ od nás. Tak a poslední věc, na kterou se vás chci zeptat a které bych se velmi rád dozvěděl některé podrobnosti, velmi telegraficky už, protože jsme na to na štíru s časem. Vy jste od 12. prosince 2017 členem takové tajuplné komise, jejíž název budí docela zajímavé konotace. Stálá komise pro kontrolu použití odposlechů a záznamů telekomunikačního provozu, použití sledování osob a věcí a rušení provozu elektronických komunikací. To mě velmi zajímá, protože například s Tomiem Okamurou, když vysíláme, nebo také občas i s panem VK z Aeronetu, tak nám mnoho posluchačů píše o zvláštně přerušovaném signálu, jako by co si vstupovalo nebo co si brzdilo
kontinuálně posílané streamovací pakety, přičemž my jsme samozřejmě dimenzovaní na obrovský počet připojených slotů, čili posluchačů. Všechno nasvědčuje tomu, že tu nějaké rušení digitálního streamu prostě probíhá. Někteří nám dokonce popisovali i situace, kdy tam probíhalo jakési rádio nebo hudba do toho, přičemž my jsme tady vůbec žádnou hudbu nepouštěli v těchto pasážích inkriminovaných, které nám oni popisovali. Jo. Takže jakým způsobem se mohou kybernetické složky zpravodajských služeb, řekněme, podílet na rušení nepohodlných projektů? Ptám se vás na to i s tím rizikem, s tou pochybností, že i kdybyste o něčem takovém věděl, tak byste to nemohl z vaší pozice prověrky takto veřejně sdělit, ale přece jenom zkusím to. No tak já vám můžu říct pouze to, co je možné technicky a co vám mohu říct jako technik. Samozřejmě nic není nemožné, nicméně musíme si říct, že Komise pro odposlechy, které jsem členem, tak se zabývá pouze kontrolou toho, jestli odposlechy, které jsou povoleny státním zástupcem za účelem vyšetření trestné činnosti, tak zda skutečně tyto odposlechy byly učiněny v souladu se zákonem. To je přesně to, co je to takový vzkaz jaksi posluchačům, že v dnešní době vás absolutně vůbec nemusí odposlouchávat stát, ale může vás odslouchávat jakási soukromá osoba nebo soukromá bezpečnostní služba. Protože těch kontrolních... To je třeba v rámci těch 6 agát, které zmizely. Protože kontrolní mechanismy, co se týká konkrétně odposlechů, jsou natolik navíc, že státního zástupce vás nikdo nemůže odposlouchávat. A co to rušení elektronických komunikací? To v podstatě znamená co? Rušení provozu elektronických komunikací? To rušení provozu elektronických komunikací jedná se o to, že pokud se najde třeba podezřelý balíček, najde se například podezřelý baťoh třeba na lavičce někde a podobně, je zavolána policie, pyrotechnická služba a je podezření, že je tam roznětka, která je ovládána přes mobilní telefon, tak v blízkosti tohoto balíčku se umístí rušička elektronických komunikací, to znamená mobilů, GSM a podobně, aby nemohlo dojít k vzdálenému odpálení této výbušniny. V případě, že by tam byla výbušnina a byl tam nástražní systém, který by byl ovládán mobilním telefonem. Takže to je přesně to rušení elektronických komunikací, abych to vysvětlil úplně jednoduše. Je to v podstatě rušička telefonu. Jednak si nezavoláte, jednak si neodešlete SMSku a nemůžete odpálit pádem. V případě, že by se byl terorista, dal si tam telefon a na zvonění si dal roznětku. Takže to je přesně to, co využívá pyrotechniká služba z důvodu své bezpečnosti a bezpečnosti těch pyrotechniků. Jasně, rozumím. Tak pokud dovolíte, tak bych se rád příště věnoval této komisi, která má na starosti mimochodem i tohle vaším schůzím probíraným tématům. Aktuálně je plánovaná schůze této komise na tuto středu, 10. října 2018. Samozřejmě všechno, co je možné zveřejnit, pokud s tím souhlasíte, protože to jsou velmi zajímavé věci třeba. No, tak tady to vám mohu říct, protože na tom není nic tajného, to samozřejmě pyrotechnická služba ty informace nějak netají, je to zabezpečeno z důvodu bezpečnosti těchto lidí a není na tom nic tajného a samozřejmě nikdo neruší elektronické komunikace z žádného jiného důvodu, pouze aby byla zajištěna bezpečnost osob a obyvatel v blízkosti takovýchto balíčků. Ano, rozumím, fajn, tak to příště určitě probereme. Každopádně ještě jednou přijměte mou gratulaci určitě kolegů od nás na Svobodném vysílači k vaší bezpečnostní prověrce na stupeň tajné a doufejme, že třeba příští schůze bezpečnostního výboru nebude mít v pozvánce projednávání o sledování aktivit Svobodného vysílače. No tak uvidíme, třeba ano. Tak já se stejně domnívám, že pokud by tato situace opravdu někdy nastala, tak nám to vzhledem k vaší prověrce asi těžko sdělíte. Tak já samozřejmě budu pečlivě sledovat dění kolem bezpečnostního výboru a bude mě velkou ctí, pane poslanče, pozvat vás příště, abychom probrali další témata kolem velmi důležité kapitoly České republiky, jakou je právě naše bezpečnost. Vzhledem k tomu, že jsme měli delší proluku nebo delší mezeru, delší pauzu, tak se těch témat opravdu nastřádalo velké množství a jsem i řadu z nich musel vynechat.
nechat. Hovořil poslanec parlamentu České republiky za hnutí SPD Svoboda a přímá demokracie a zároveň předseda sněmovního výboru pro bezpečnost Radek Koten. Já vám, pane poslanče, děkuji a mějte se hezky. Mějte se krásně a krásnou dobrou noc. Naschledanou. Vydání tohoto pořadu i pořadu ostatních si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz v našem rozhlasovém archivu, ale můžete rovněž zavítat i na náš YouTubeový kanál, kde se můžete stát odběratelem našich pořadů, našeho vysílání a nezmeškat tak za žádný z našich pořadů, které odvysíláme. To by bylo vše, zdraví vás Vítek, přeju vám hezký a příjemně strávený večer a těším se příště opět na slyšenou.